Hlasování je ve smart výukovém softwaru online velmi jednoduché a co nám učitelům nabízí, no pochopitelně i vyhodnocení. Pojďme tedy se podívat na další z těch aktivit. Půjdu domů, opět bychom nazdíleli příslušný link a spustíme tu aktivitu. Jakmile spustím, jako já, učitel, hlasování, tak ho žáci zase uvidí. Opět připomínám, že i u této aktivity musí být učitel u svého monitoru, u svého zařízení. Žáci jsou stále přihlášeni, vidíme a můžeme jet dál. A předpokládám, že otázky už každý vidí, každý si je čte. A jakmile budou žáci odpovídat, tak zase já, učitel, tedy uvidím, jak odpovídají. Ten percentuální koláč je odpověď všech žáků z celé třídy. Co můžu také udělat, je to, že můžu ukázat jednotlivé otázky a podívat se, kolik žáků už splnilo tu, kterou otázku. Takže to je třeba první otázka, kterou vidím, že už je splněna na 100%, druhá otázka na 67% a třetí otázka, už tam nějakou odpověď také mám. Takže vrátím se ještě zpátky, vidím, že by to mohlo být všechno v pořádku. No a v okamžiku, kdy mi tady všichni žáci už odpovědějí na všechny otázky, tak víc už toho nemůžu vlastně chtít, tedy všichni odpověděli všechno a já si dovolím tuto aktivitu, tedy hlasování, ukončit. A pojďme se podívat na výsledky. Výsledky mohou vidět i žáci na svých zařízeních. No a já, učitel, zase vidím všechny ty výsledky, které tady máme k dispozici. Vidím každou otázku zvlášť, jakým způsobem byla zodpovídána. Já teda přiznám, že mám dneska výtečné žáky, já bych chtěla mít ve škole stále takhle skvělé žáky. Nicméně podívejte, našli jsme tady i nějakou chybnou odpověď. Ale jinak si myslím, že to dopadlo naprosto výtečně. Pochopitelně opět je možné udělat nějaké revize, pokud byste měli například spuštěnou týmovou schůzku, můžete zároveň na žáky mluvit na dálku. Pokud byste pak byli později třeba zase ve třídě, tak samozřejmě můžete komentovat i ve třídě. No ale já bych vám ráda ukázala ještě jednu věc, a to je právě vyhodnocení hlasování. Já si můžu exportovat všechny výsledky do vlastně excelovského souboru. Dám si ho hned uložit. Jenom koukám, bych věděla, kam mi to vlastně všechno se přidá. Tak si to dám třeba tady takhle do dokumentů. Tak. Samozřejmě musím si vždycky najít ten správný soubor. Tady mám ty výsledky. Už se mi otvírá Microsoft Excel. A já uvidím přesně, jaký žák mi jakým způsobem vlastně odpovídal. Jo? Takže můžeme vidět výsledky všech žáků, jejich odpovědí. Já jim na to opět můžu reagovat a můžeme odpovídat. Já si myslím, že to by mohlo jako ukázka docela dobře stačit.